Vítejte u magazínu U nás v kraji. Pojďme se podívat na stručný přehled. V areálu Jihočeské univerzity podepsala hejtmanka Ivana Stráská smlouvu o spolupráci s Akademií věd České republiky. V prostorách krajského úřadu v Českých Budějovicích začala výstava známého malíře Jiřího Zemana. Jihočeská výprava skončila na olympiádě dětí a mládeže, která se konala v Pardubickém kraji 8. V budově Biologického centra Jihočeské univerzity podepsala hejtmanka Ivana Stráská společně se zástupci Akademie věd smlouvu o vzájemné spolupráci. Dohoda má přinést efektivní výzkum v různých oborech pro potřeby regionu. Ve středu krátce po 11. hodině podepisuje hejtmanka Jihočeského kraje důležitou dohodu. Díky ní může kraj úzce spolupracovat s Akademií věd, a to hlavně pro různé expertízy k řešení konkrétních problémů. My jsme se někdy v jarních měsících dohodli s Akademií věd, že by bylo vhodné, abychom tu spolupráci, která existovala už samozřejmě předtím, nějakým způsobem formalizovali, abychom umožnili jak Akademii, tak i Jihočeskému kraji spolupracovat na některých projektech. Akademická pracoviště totiž nabízejí nezaujaté analýzy situace a mohou přinést inspirativní nadhled na řešenou situaci. Alespoň to tvrdí předsedkyně Akademie věd Eva Zažímalová. Pro nás spolupráce s Jihočeským krajem znamená hlavně možnost propojit naše teda výzkumné, řekněme, kapacity s tím, aby se mohly dělat společné projekty s Jihočeským krajem, třeba v oblasti ekologie, životního prostředí, ale taky ochrany kulturních památek. Teď už ke konkrétním věcem, které může vzájemná spolupráce přinést. Už v loňském a předloňském roce kooperovali pracovníci Akademie věd s Jihočeským rybářským svazem o populaci candáta na Lipenské přehradě. Dojde ale i na spoustu dalších projektů. Tak docela určitě to bude dál to Orlicko čistější, protože to je záležitost, která zůstala nedořešena. A my bychom chtěli pokročit od té fáze těch konferencí o způsobech možnosti čištění k tomu reálnému projektu. Smlouva pokrývá hned několik oblastí, ve kterých se kraj na akademické pracovníky může obrátit. Je jich celkem 52, od přírodních věd přes technické a humanitní obory. Jsme rádi, že už se nám i v některých případech té regionální spolupráce podařilo, že vlastně ten projekt sloužil jako základ pak pro větší evropský projekt, už z evropských peněz. Obě strany si dohodu pochvalují a už teď je jasné, že spolupráce kraje s vědeckými pracovníky přinese plánované ovoce. Figurální i abstraktní malbu uvidíte na výstavě Jiřího Zemana, která začala v budově krajského úřadu v Českých Budějovicích. Obrazy svého otce tam vystavuje Jaromír Zeman. Na téměř 50 malbách uvidíte celou řadu motivů. Jiří Zeman byl známý malíř, jehož obrazy jsou k vidění po celém světě. Jsou v Národní galerii, jsou i vlastně v hodně galeriích v Evropě. Jsou ve Spojených státech. V těchto dnech je můžou vidět i návštěvníci krajského úřadu v Českých Budějovicích. Tady je vystaveno bezmála 50 jeho děl. On otec maloval v cyklech, jo, což je třeba řeknu, cykl stromů, to je povědomí stromů, povědomí kamene, jo, prostě bouře. Tamhle máme několik bouří, jo. Tady polozvířata. Tady to jsou třeba ty postavové věci, které jsou. A v prostředku ten vodník, to je takový můj nejoblíbenější obrázek. Je to tvorba průřezem skutečně už od konce 40. let až do let 80. nebo z počátku 90. let. Velkou roli hrají v malířovo obrazech také krajiny. Jsou tam věci, které už nejsou ani. Jo, jsou tam krajiny, které byly zničené, což teda se týká Temelína. Vernisáž výstavy Jiřího Zemana proběhla v úterý odpoledne a zúčastnili se jí desítky lidí. Mému naturelu a k tomu, jak jsem vlastně znal Jiřího Zemana, tak se mi líbí obraz z roku 1964, z doby, kdy jsem ho já poznal, s názvem tak trošku zavádějícím Povědomí kamene. Autorův syn Jaromír Zeman pořádá výstavy obrazů svého otce z jediného důvodu. Abych mohl prostě ukázat lidem jeho práci, i když už je dlouho vlastně čtvrtstoletí je po smrti a musíme to tak nějak zvládnout, no. Myšlenky skládané do obrazů můžete na krajském úřadu v Českých Budějovicích vidět do konce února. Jsem rád, že bude tady čím dál tím víc lidí, a ať přijdou, ať to vidí a ať nezapomenou na tátu. Ve vestibulu úřadu můžete navštívit i další výstavu, a to žáků základní umělecké školy ve Strakonicích. Ta je inspirována dílem Labyrint světa a Ráj srdce.
Další ročník soutěže Chutná hezky Jihočesky vyhlásila regionální agrární komora Jihočeského kraje. Už po 12. se bude rozhodovat o nejlepších regionálních potravinách. Přihlášky mohou podnikatelé z jižních Čech posílat do 26. března. Ze vzorků jednotlivých výrobků pak na konci dubna odborníci vyberou vítěze. Kvalitu i chuť budou posuzovat zástupci Státní zemědělské a potravinářské inspekce ve spolupráci s veterinární správou a krajskou hygienickou stanicí. Vyhlášení výsledků proběhne na Českobudějovickém výstavišti 9. června. Jihočeský kraj schválil dalších 502 žádostí o takzvanou kotlíkovou dotaci. Jedná se o podporu výměny zastaralých kotlů. V druhé výzvě mohou lidé získat až 80% celkových výdajů. Po splnění dotačních podmínek, které jsou na stránkách Jihočeského kraje, jim bude vyplaceno až 120 tisíc korun. Tentokrát už nejsou podporovány nové kotle spalující čistě uhlí a kotle na uhlí a biomasu s ručním přikládáním. Jihočeský kraj získal na Pardubicku na olympiádě dětí a mládeže celkem 9 medailí a v pořadí krajů obsadil 8. příčku. Z vítězství se radoval Liberecký kraj. Talentovaní Jihočeši se prosadili také na stupně vítězů. K úspěšným sportovním odvětvím patřili třeba krasobruslaři. Lucie Novotná si přivezla zlato, Lukáš Vochocka stříbro. Určitě to mohlo být ještě trochu lepší, ale jinak jsem spokojený. Nepovedlo se mi v kratší jízdě, v krátkém programu, jeden skok, jedna kombinace, protože jsem narazil do mantinelu, ale ve volný už to bylo všechno, jak to mělo být. Sportovci z Jihočech v některých disciplínách doslova zazářili. Třeba Štěpán Kroupa se stal historicky prvním lyžařem, který olympiádu coby Jihočech vyhrál v alpské disciplíně ve slalomu. Celkově se výprava vrátila s kladným hodnocením. Jihočeský kraj oproti minulé zimní olympiádě si trošku pohoršil, protože v roce 2016, kde byla zimní olympiáda v Ústeckém kraji, tak tam jsme si odvezli 6. místo. Letos teda to bylo 8. místo, že je trošičku horší, ale pořád jsme spokojení, protože se držíme tak nějak víceméně podobných obdobných výsledků jako v těch minulých olympiádách. Jihočeský kraj reprezentovalo na Pardubicku 94 sportovců, kteří se představili ve všech 11 sportech, včetně šachu a tance. Někteří mají po návratu další smělé plány. Teď tenhle pátek budu mít mistrovství České republiky ve sportovních dvojicích. Hlavně musíme zajet dobře, aby jsme si třeba dali bodový rekord. A to asi je všechno. Hostem pořadu u nás v kraji je Miroslav Hrdina z Krajského úřadu Jihočeského kraje. Dobrý den. Dobrý den. My se společně setkáváme tady v budově Krajského úřadu po návratu z olympiády dětí a mládeže z Pardubického kraje. Vracíte se s dobrou náladou? No rozhodně. Žádný z účastníků za Jihočeskou výpravu nesklamal, bojoval, co se dalo a podařilo se nám prostě v podstatě to, co jsme si vytyčili, tak jsme si cíle splnili. Možná bychom mohli zrekapitulovat, že Jihočeská výprava skončila na 8. místě. S tím je spokojenost? Určitě jsme spokojení. Je to trošku horší výsledek, než byl na minulé zimní olympiádě v roce 2016, ale pořád se držíme víceméně na srovnatelné úrovni s ostatními kraji, takže jsme spokojení. Byl některý ze sportu, který je vašemu srdci úplně nejbližší? Tak, mám hodně rád lední hokej, takže jsme navštívili hned první utkání našich hokejistů. Bohužel se to moc nepodařilo a bohužel se jim letos nedařilo obecně, takže jsme žádnou medaili v ledním hokeji tedy nezískali, což mě trošku mrzí, ale příště bude snad líp. Na olympiádě dětí a mládeže se samozřejmě v první řadě sportuje, ale také je to společenská událost. V této rovině v Pardubickém kraji všechno v pořádku? Tak, co se týče zahajovacího ceremoniálu, ten byl v Tip Sport aréně v Pardubickém kraji, v Pardubicích přímo, a tam ten zahajovací ceremoniál byl velmi zajímavý a i jsme slyšeli od Lukáše, že se jim i těm dětem líbil. Co se týče ostatních ceremoniálů, byly vlastně dva, jeden byl medailový, po dvou soutěžních dnech a potom vlastně závěrečný ceremoniál, tak tam samozřejmě pořadatelé to zvládli podle mě na výbornou.
ostatní doprovodní kulturní programy nebyly až tak moc častý. Ti účastníci měli možnost navštívit některá kulturní zařízení, sportovní zařízení, jako byly bazény a podobně, ale nebylo toho tolik. Jak to jihočeským sportovcům slušelo v barvách jihočeského kraje? Tak, jako to je třeba pro dámy určitě důležitá věc. Určitě. A nejen pro dámy. Tak, když jste začal těmi dámami, tak si myslím, že dámy byly určitě spokojené, protože to šlo do růžové barvy nebo fialovo-růžové, takže tam si myslím, že to bylo na místě. I od ostatních vedoucích z ostatních krajů jsme byli právě za to oblečení velmi chváleni, takže se jim to líbilo i tím ostatním a pevně věřím, že to oblečení využijí naši reprezentanti i po té olympiádě a určitě se jim bude hodit. Možná trochu ošemetná otázka, ale vytkl byste něco pořadatelům olympiády dětí a mládeže v Pardubickém kraji? Tak, myslím, že jsme ve shodě i s ostatními vedoucími výpravy z jiných krajů. Trošku nám tam chyběla kivadlová doprava mezi jednotlivými sportovišti, kdy většina výprav prostě neměla své autobusy, které je navezly na olympiádu jako takovou. Tím pádem, jelikož jde o zimní olympiádu, kde probíhají jednotlivé sporty v různých částech kraje, vzdálenosti mezi nimi 50-60 kilometrů, žádná vzdálenost, tak tam potom, pokud ten sport měl soutěž pouze jeden nebo dva dny v tom týdnu a ostatní dny vlastně neměl už žádné soutěže, rádi by se ti sportovci podívali na své kamarády a podpořili je, neměli bohužel ale možnost, jak se dostat, jo, na to sportoviště jiné. Takže tam mě to trošku zklamalo, určitě na té další olympiádě budeme apelovat na pořadatele, aby to nějakým způsobem vyřešil. Mají sportovci, kteří reprezentují Jihočeský kraj právě na olympiádě, velikou motivaci? Tak je to taková asi nejprestižnější akce sportovní pro děti a mládež, kde jsou zahrnuty všechny olympijské sporty nebo většina z nich. A co mám informace od trenérů nebo od sportovních svazů, tak jde o opravdu jednu z nejprestižnějších akcí pro ty děti v tomto sportovním prostředí. Takže určitě ta motivace je obrovská, je to vidět na každém z účastníků, když nastupuje na startovní čáru. Díky za odpovědi olympionikům, samozřejmě budeme držet palce. Hostem pořadu U nás v kraji byl Miroslav Hrdina z Krajského úřadu Jihočeského kraje.